Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Jistě jste si mohli všimnout, že na našich stránkách je již nějakou dobu k dispozici článek s názvem Já za to nemůžu. Jste také obě shody okolností? Článek Mikea Robinze vám pomůže poznat, jestli tváří v tvář nepříznivým okolnostem myslíte a chováte se jako oběť, nebo dokážete převzít zodpovědnost.